No, za jedną wodkę. No, mě se vyfoj to, že jo. Celý balík, jo. Celý balík, do celou svačenku. Jak už je pracuješ, víš? Já pracuju. Tak, co vy máte? Svačenka. Ještě to tam co dám, kachník. Ještě kachník. Kachníčka. Jo, ne. Čau. Ahoj, čau. Ahoj, kde máte zbytek? Tak různě. Kde máte Tomáše? Parkuje. Hine, jo. Po roce opět bílé, Předhoř nám přeje. Vítáme vás na již 10. vánočním pastýřském troubení. Chtěl bych vám říct na začátek, co nás čeká a co nás termine. Tam je takový koutek, kde budou lidové zvyky, děvčata. Pokud se rozhodujete mezi tím a oním a nevíte, který by to měl být, tak v tom rohu u stromečku jsou lidové obyčeje. Nesl jsem se jak ta laňka, potrefená. Bylo v tom Betlémě živo velice, a že nás tam Josef nutil do slivovice. A já se dom, slavený a šťastný plný, tož jsem sebou od radosti. Tož jsem sebou vej milosti praštil k zemi. A ležím, premyšlám, a najednou je u mě žena a nevěří, že se vracám. A nevěří, že se vracám od Betléma. Já, že bylo v tom Betlémě živo velice, a že nás tam Josef nutil do slivovice. Jakže mi, ach jo, ty na Betlem nevěří, jo. A když přijdou na poutníčka, hned ho zbijo. Tož bylo na Štědrý den Betlem hotový, ještě dneska nedoslýchám na obě nohy. Středohorci a středohorky. Rok s rokem se sešel a já jsem sestoupil z mých hor mezi vás. Ráno jsem to trošku pocukroval, nabíjelo, aby bylo veselo. A bylo krásné. Co vám chci říct v těchto dnech, krátkých dnů a temných stínů, kdy den se zkracuje, se blíží velká událost. A tou událostí je slunovrat. Návrat slunce za pár dnů
a s novým sluncem přichází nové světlo. A to nové světlo prozáří všechny ty tmy a stíny, jak v krajině, tak ve vašich duších. A já bych si přál, víte, poslední dobou, teď zahrajeme po Středohoře takovou zvláštní kombinací koncovka drumla. Drumla to je hudební nástroj, který je rozšířený po celém světě, v Číně, v Indii, Řecku, Turecku, v Americe, na Slovensku a teď na Krobrožce. Pro ty, kteří by měli potřebu se ohřáti, tak na sále jsou stoly, tam můžou spočinout vaše kostičky, můžete se prohřát u kamene svého svařáka v sadě. Samozřejmě je otevřená také hospoda, kde si dáte také klobásku, svařák, dáte si i gulášovou polévku, takže hezkou zábavu. Já jenom upozorním, že se... Ahoj, Jaro, ahoj. Hele, to je moje rodina, natoč mě, no, kamaráde můj. To je můj spolužák, pojď. Na památku, kdy se nám to poštěstí, no. Hezký Vánoce, Jaro. Hoď. No rychlej! Ale ty jsi tam zapomněla dát ty starosti do toho, víš? Takže ty jsi točila na prázdno.